Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy a vítám vás u 7. dílu podcastu První liga taky liga, který vám přináší aktuální novinky z dění ve druhé nejvyšší hokejové soutěži u nás a také exkluzivní rozhovory s jejími aktéry o všem možném. Pokud jste aktivní na Instagramu a baví vás memečka, doporučil bych vám sledování dvou hráčských profilů. Prvním z nich je Václav Krliš z Třebíče, který čas od času sdílí ve svých stories hodně vtipné příspěvky a dokonce má v popisku profilu uvedený titul Meme Lord. A v poslední době jsem ale zjistil, že opravdový Meme Lord je gólman Havířova Matyáš Daňa. U jeho vtipu, které sdílel na Instagramu minulý týden, jsem se opravdu nejednou válel smíchy, ale upozorňuji, že je třeba za prvé umět dobře anglicky a za druhé mít dost specificky vytříbený smysl pro humor, protože některé fóry a hlášky byly dost nechutný. Ale Vencovi i Matyášovi každopádně děkuju za pobavení a třeba se u jejich profilů pobavíte taky. No a teď už se můžeme naplno věnovat hokejovému dění v uplynulém týdnu. Klasicky je třeba shrnout aktuální epidemiologickou situaci, už si připadám jako nějaký profesor biologie každý týden. Za prvé, od pondělí je zatím na 14 dní odepřen přístup všem fanouškům a osobám na stadiony. Profesionální soutěže můžou pokračovat dál, ale hraje se bez diváků a ty amatérské jsou přísně zakázané. Ve vnitřních prostorách se dokonce může sdružovat jen 10 osob. Je ale otázka, jestli po 14 dnech budou tato opatření rozvolněna, tak jak se slibuje, protože poslední opatření o té tisícovce sedících diváků bylo po 14 dnech ještě zpřísněno. No a za 2 týdny se tedy můžeme dočkat klidně toho, že počet členů týmu se bude muset zkrouhnout ještě na polovinu. Bude se hrát jenom na 2 liney se 2 rozhodčími, budou zakázané hity a bodyčeky, asistenti kouče budou působit jen jako přítel na telefonu a preventivně se ze všech stadionů odstraní střechy, aby se hrálo na čerstvém vzduchu. Společnost BPA, která je zřizovatelem serveru Hokejka TV, alespoň zaručila všem permanentkářům jednotlivých klubů, že přímé přenosy ze Šance ligy mohou v říjnu sledovat zdarma, takže pokud se vás tato informace týká, veškeré relevantní informace naleznete zcela určitě na klubových webech. V karanténě je nově Havířov, Litoměřice a už podruhé také Ústí nad Labem, no a nadále také Třebíč, protože v kádru Bílých hvězd se sice někteří hráči už vyléčili, ale někteří mají i po 2 týdnech pozitivní testy a horácká Slavia se tak do herního tempa jen tak nedostane. No a navíc některé kluby využily aktuální situaci k odložení některých atraktivních zápasů s vírou, že někdy v budoucnu možná bude líp. Kladno zatím posunulo utkání s Jihlavou, který je mezi fanoušky velký zájem. No a Vsetín odložil z podobných důvodů, ale oficiálně uvedl, že je to kvůli Marotce, duel se Sláví. Některé celky jsou oslabené nákazou COVID-19, ale některé naopak posilují. Třeba na zmíněné Kladno se vrátil zkušený bek Michail Barinka a také Rostislav Maroš. Oba mohou nadále nastupovat formou střídavých startů i za Vítkovice v extralize. No a Maroš hned v prvním zápase za Kladno ve šlágru v Porubě dokázal skórovat, ale prohře v nájezdech nezabránil. Do Ústí se poměrně nečekaně vrací tamní oblíbenec Daniel Vrdlovec ze Slávie a i jemu přesun prospěl, protože zatím v obou svých zápasech za Slovan mířil do černého. No a Přerov přivítal ve svých řadách 2 staronové tváře. Z extraligy formou střídavých startů dorazili na Hanou Beci Robert Černý a Jakub Kubeš, kteří tak Zubrům vypomůžou v nastalé poměrně rozsáhlé Marotce. No a minulý týden byl hlavně plný prvoligového hokeje, protože se hrálo i v pondělí. Na Václava se urodilo několik překvapivých výsledků, třeba Vrchlabí jako první tým letos dokázalo přemoci zatím suverénní Porubu. Havířov opět nebodoval a je zatím hodně za očekáváním, ale jistou náplastí může být alespoň fakt, že se poprvé v sezóně trefil Martin Adamský. AZ ale potřebuje, aby se probudili i další jeho střelci. No a jihlavský Matěj Zadražil skóroval v Šumperku a bodoval v 6 zápasech v řadě. No a o 4. hattrick sezóny se postaral Martin Kadlec, který řídil výhru Baníku Sokolov proti Benátkám a byly to jeho první góly za Sokolov. Ve středu přetlačila Poruba ve šlágru kola Kladno až na nájezdy, které parádním způsobem a ukázkovým blafákem rozhodl Lukáš Endál.
Dukla se po triumfu nad Vrchlabím dostala na druhé místo tabulky, no a Prostějov si s chutí zastřílil proti Kadani, kterou deklasoval 8-1. Miroslav Hanulia, gólman Kadaně, schytal všech 8 kousků a na konci už byl hodně frustrovaný, když třeba po jednom saveu vykopnul puk vzhůru jako Buffon a málem udělal díru do stropu na zimním stadionu v Prostějově. No a za Vsetínce do hry vrátil veterán Radim Kucharčík, no a ve dvou zápasech pozbíral už 4 body za gól a 3 nahrávky. Sobota pak patřila outsiderům z Kadaně a ze Šumperka. Trhači vybojovali svou první výhru v sezóně proti Benátkám doma až v nájezdech a ve všech třech gólech měl prsty navrátilec ze zámořské univerzitní ligy Marcel Kotek, který patří k nejpříjemnějším překvapením sezóny. No už ve středu v Prostějově oslavil svůj první seniorský gól a i když byl nejdřív na rozhodčí dle svých slov hodně hrubý, nakonec mu dovolili si schovat puk na památku. No a první prvoligové góly vstřelili i Tomáš Krč a Jan Bernovský za Šumperk, který suverénním způsobem vyřídil favorita z Frýdku Místku 5-0. Draci opravdu chrlili oheň, drželi rysy na uzdě a famózním způsobem si připsal první prvoligové čisté konto i Marek Peksa, který si pak s radostí užil pozápasovou děkovačku. No, v utkání se navíc strhla bitka mezi Vojtěchem Tomym a Jiřím Weintritem, po které pro oba hříšníky zápas skončil. No a v Přerově vychytal nulu i Ondřej Kacetl, který byl hlavním strůjcem výhry 3-0 nad vedoucí Porubou. No a když už jsme u Poruby, tak finský šikula Markus Korkiakoski při zápase ve Vrchlabí zkoušel starou známou fintu, kterou má dobře nacvičenou třeba Andrej Svečnikov z Caroliny, který letos už dvakrát takhle skóroval v NHL po nabrání puku na čepel za brankou a zavěšení do rohu. Korkiakoski tentokrát proti Jakubu Soukupovi z Vrchlabí nezavěsil a stejně se to nepovedlo ani prostějovskému Dominiku Hrničkovi proti Kadani. A ten takto skoroval už několikrát a i třeba letos v přípravě proti Šumperku, ale tentokrát se mu tahle finta nepovedla. Komu se daří? Na čelo produktivity se po středečním kole vyšvihl prostějovský centr Petr Chlán a jasně ukazuje, že letošní sezóna pro něj bude znamenat opravdový průlom v kariéře. Na ledě má i ve svých letech obrovský přehled, dokáže sám zakončovat i připravovat šance svým parťákům a navíc je skvělý na buly, třeba v útočném pásmu ovládne kolem 70% soubojů o kotouč v kruhu. No a během 7 dosavadních zápasů zatím pozbíral 10 bodů za 5 gólů a 5 asistencí a před ním už je jen uzdravený sokolovský kanonýr Jaromír Kverka, který má stejný počet bodů, ale o jednu branku víc. V Sokolově se také naplno ukazuje talent 18-letého Michala Guta. Letos už zažil 2 dvougólové večery, celkem už dostal za gólmana soupeře 6 puků a v Kadani si mohou rvát vlasy, že si nechali svého odchovance proklouznout mezi prsty před sezónou. No a tradičně některý z hokejistů přivítal na svět nového potomka a tentokrát tedy gratulujeme porubskému Janu Tomečkovi, jemuž se ve čtvrtek narodila dcerka Linda. Lindě přejeme hodně zdraví a ať roste jako z vody. Komu se nedaří? Příliš úspěšný vstup do sezóny neprožívají v Litoměřicích. Stadion sice dává mraky gólů, ale také jich strašně moc dostává. Inkasuje průměrně 4x za zápas a horší v tomto ohledu je jenom Kadaň. A navíc se jim zranila jedna z největších předsezónních posil Martin Procházka, který bude Kališníkům chybět minimálně 6 týdnů pro zranění v dolní části těla. Příliš zatím neoslňuje ani Kladno, po 6 zápasech mají rytíři na kontě v uvozovkách jen 9 bodů, ale asi se od nich čekalo víc a hlavně jsou zatím jasně nejvyloučovanějším týmem. Kladenští už vyfasovali 48 dvouminutových trestů, což je nejvíc celé ligy a pokud chtějí stoupat tabulkou, budou muset zapracovat zejména na disciplíně. No a na chvost tabulky pravdy se propadl kadaňský obránce Jakub Březák a ze svého přesunu z Litvínova do Kadaně určitě nemá příliš velkou radost. Ve statistice plus minus se číslo Březáka zastavilo až na minus 11 a v tomto ohledu je nejhorším hráčem v celé lize momentálně. Obrana trhačů je totiž nebývale prostupná, průměrně propustí na branku 40 střel za zápas. No a Jakub Březák byl stejně jako jeho spoluhráči Ondřej Havlín a Matyáš Svoboda na ledě u 13 inkasovaných branek, což je také nejvíc celé šance ligy. No a u defenzivy a obránců ještě zůstaneme, protože dnešním hostem je právě člen zadních řad a stal se tak prvním bekem v našem pořadu, pokud tedy nebudeme počítat už bývalého obránce Jiřího Vykoukala. Šimon Satmary je adeptem na nejproduktivnějšího zadáka celé šance ligy, pokud tedy bude zdravotně v pořádku a pokud Třebíč odehraje letos co nejvíc utkání, což se zatím nedaří. Třebíč se totiž ještě nějaký čas bude muset obejít bez herní praxe a navíc Šimon schytal v Prostějově nepříjemný zásah kolenem od Jakuba Matyáše a jeho zdravotní stav je zatím neznámý. Všichni ale doufáme, že jak Třebíč, tak Saty se co nejdříve vrátí do hry, protože zejména jeho je opravdu radost sledovat na ledě
a je jen otázkou času, kdy naplno rozvine svůj potenciál a všimne si ho někdo z extraligy. V žilách mu totiž koluje krev slavného dědečka Jana Suchého, který vyhrál 7 titulů s Duklou Jihlava, má mezinárodní medaile a je jediným obráncem historie, který vyhrál kanadské bodování celé československé extraligy, bylo to v sezóně 1968-69. No a jeho vnuk Šimon mi taky v rozhovoru prozradil, že toužil potom být brankářem, ale právě děda mu to v podstatě zakázal. Také mluvil o přestupu a poměrech v chomutovské mládeži, vrací se ke svému vážnému zranění ruky, které má na jeho stav dopady dodnes a taky prozradil, jaký používá šampon. Jeho bývalí spoluhráči si z něj totiž kvůli tomu střílí. No a to vše a mnohem více zajímavého se dozvíte v následujících minutách, takže si bez dalších průtahů užijte rozhovor se Šimonem Satmarim. Vítáme vás u dalšího dílu podcastu První liga, taky liga. Momentálně se nacházíme v KHNP aréně v Třebíči. No a naše pozvání dnes přijal obránce místní horácké Slávie Třebíč Šimon Satmari. Šimone, vítej v našem podcastu. Díky za pozvání. Vyslovil jsem to tvoje jméno správně, snažil jsem se někde minule, v nějakém rozhovoru jsem viděl, že jsi to vysvětloval. Jo, dosáhli to šlo teďka, to dobrý. Asi ses už smířil, že většina smrtelníků to čte špatně. Smířil, jsem na to zvyklý a je jako potěší mě vždycky, když to někdo řekne dobře, ale moc lidí není, takže. Jaký vůbec má to tvoje příjmení kořeny maďarský? Maďarský, no. A ty máš nějaký příbuzný nebo nějaký předky přímo v Maďarsku? Nebo to? Něco tam mám, nějakýho pradědu asi z Maďarska, ale jako vůbec jsem se potom nějak nepátral a vlastně děda můj tak už byl vlastně Čech, takže jakoby nějak jsem to vůbec neřešil, no. A máš nějakou přezdívku, která se odvozuje od toho jména, nebo úplně nějakou jinou přezdívku? No, tak saty mi říkají tady kluci a v hlavě taky. Teď hraješ v Třebíči, kde už teďka budeš načínat třetí sezónu, tak už jsi stihl za ty 2 roky a něco tady pořádně zabydlet v tom týmu? Jo, musím říct, že určitě je to už celkem dlouhá doba, že jo, třetí sezóna, takže jsem na to tady zvyklý, mám to tady rád, mám tady hezký byt, Třebíči, celkově se mi tady jako líbí a v kabině to je super. Máme tam vlastně to jádro, už vlastně tady ty 3 roky víceméně pohromadě, takže už jsme si na sebe zvykli, víme o co jako od sebe čekat a každý má svoji roli, no, bych řekl. I jak v kabině, tak na ledě. Takže bydlíš tady přímo v Třebíči? Ano. Třebíč hodně sází na takový týmový pojetí hry. Kluci vždycky říkají, že tady je perfektní kabina a i ta atmosféra v týmu je taková jako rodinná trošku. Sedí ti to takhle, že to je hodně všechno semknutý? Jo, musím říct, že jo. Právě mě to hrozně překvapilo, když jsem sem přišel, jak je to tady takový rodinný a musím říct, že se mi tady líbí, no. I po téhle stránce, nebo díky téhle stránce hlavně. No a měl jsi během toho, co seš tady, teda myslím, i nějaký nabídky od jinut? Jo, něco jsem řešil, ale já tady mám smlouvu, že jo, vlastně podepsal jsem tady na 3 roky. Máme nějakou domluvu ohledně nějakého pouštění někam, ale v rámci šance ligy, tak samozřejmě je to smlouva jasně daná, takže jako tam jiná možnost není. No a smlouvu na 3 roky takhle v šance lize to není úplně pravidlem, ne? Je to docela dlouhý. Je, ale tady se to tak dává, no. Vlastně pan Novák ještě to tady vlastně všechno organizoval, že jo, pak víme, co se stalo. Tak vlastně to je vlastně celá jeho práce, vlastně jak tady ten tým teďka vypadá. A on vlastně takhle to chtěl, aby se jako s hráčema pracovalo dlouhodobě a aby se tady hlavně utvořila taková parta v kabině a celkově, aby to tady fungovalo, aby to nebylo jako, že sem někdo přijde na rok a už to nikdo neuvidí, že jo, že prostě mu na tom záleželo, což jsem za mě, jako mně se to líbilo, protože jsem tady podepsal taky. Když jsi zmínil trenéra Radka Nováka, tak vlastně po tom, co on přišel k týmu jako hlavní kouč loni, tak po něm jste skoro neprohráli. Byla to fakt jenom jeho zásluha, že vám dal takový impuls, že jste se dostali do takového laufu? No, a moc mě nenapadá jako a nějaký jiný věci, jako co by za to mohli. Já si myslím, že to hlavně bylo tou výměnou, protože pan Novák jako byl hrozně dobrý trenér, co se týče po psychické stránce a jakoby celkově on měl takovou přirozenou autoritu, že vlastně on ani nemusel řvát a všichni věděli, jako, že je zlé nebo že mají dělat něco jinak. A myslím si, že to bylo jako jedna z těch hlavních věcí, ta nejdůležitější, myslím, no.
No a herně nebo nějak takticky jste něco měnili, protože takhle v rozehrané sezóně z toho moc asi upravovat jako nedá. A tak je pravda, že nějaké věci tam byly, že jsme to trošičku změnili, ale víceméně to byly takový detaily, jakoby víceméně to tady bylo zavedený jako předtím, ale já si myslím, že to hlavně bylo jako v našich hlavách, že prostě najednou celý ten tým jako začal pracovat tak, jak měl a každý si to, říkám, každý měl i tu svoji roli a každý hlavně plnil do puntíku, protože to po nás pan Novák jako vyžadoval. Takže si to jako sedlo, nějaký detaily na ledě jsme si řekli a celkově to pak šlapalo. No. Asi ta hlava a ta psychika dělá obecně prostě ve sportu a v hokeji nejvíc, protože jo. Jak si věříš po těch 2-3 výhrách, tak se to nakonec natáhli až na nějakých 14. Jo, to byla jako super část sezóny. No. Tam fakt to vypadalo, že neumíte prohrát, že i když jste dotahovali o 2 góly, tak prostě v půlce zápasu stejně bylo jasný, že to obrátíte, protože na tom týmu fakt bylo vidět, jaký má sebevědomí. Jo, jak říkáš, no, bylo to super. Škoda, že se nám to tady tak trošku rozpadlo, z části samozřejmě, ne úplně. A budeme se na to snažit jako navázat. Myslím si, že ta příprava jako vůbec není špatná, že i když tady pan Novák není, tak se to snažíme držet a myslím si, že nehráme taky vůbec zle. A tak ten tým se moc neobměnil, fakt ty klíčoví hráči všichni zůstali, ať už v obraně, i v útoku hlavně. Takže je právě na co navazovat na tu minulou sezónu. Jo, přesně tak. No, vlastně jediný, kdo odešel, tak je Maralaš. A takže to byla taková jako ztráta víceméně, ale z toho jádra, tak jsme tady všichni zůstali a myslím si hlavně nechci mluvit za kluky, ale je to tak jako cítit, že všichni jsou tady taky spokojení a myslím si, že se to ukazuje i pak na tom ledě. Na konci vás zastavila vlastně ten konec sezóny vynucený. Když jste byli v takovým laufu, tak o to víc to muselo mrzet prostě. Mrzelo, no, tak jako na tu slavy jsme si věřili, už jsme vedli 2-0, takže to už jakoby... Nechci říct, že to bylo hotový, ale tam to bylo. Vyhráli jsme 2 zápasy. Tam jste měli takovou formu, že to bylo hotový. Jo, jako myslím si, že bychom je tady asi udělali, no, ale... A myslím si, že jako v tom laufu, jakým jsme byli, takže bychom potrápili i Budějovice, no, ale škoda, to už se nikdo nedoví, takže... Zrovna jsem se na to chtěl zeptat, jako tam bylo jasný, že na ně narazíte. Ale fakt věřím, že neříkám, že byste je fakt 4x porazili, ale potrápili byste je hodně asi. Tak my jsme si vždycky říkali po té sezóně, že minimálně na 6 zápasů by to bylo, takže tak no. Jak se vůbec díváš na ten jejich postup? Bylo to jako za daných okolností prostě spravedlivý jediný řešení, který šlo? No já nevím, no, jako za daných okolností asi jo. Jako těžko se k tomu nějak vyjadřovat, že jo, tohle je věc jako ze zhora. Ale já jsem se celkem jako divil, když najednou prostě Budějovice postoupili, ale samozřejmě jim to přeju, jako to všechno to je jasný, ale jako za mě měli určitou výhodu, že tady tohle to nastalo a že nemuseli projít tím playoff, že jo, protože že jo, ten playoff není zase tak úplně jasný, že jo, tam se může stát cokoliv, ale zase na druhou stranu oni si to zasloužili tou základní částí, že jo, tam jim měli supravou a tohle. Navíc tam mají strašně exkluzivně jako farouškovskou základnu, co nemá skoro žádný tým ani v extralize. Takže i z tohohle ohledu se tam tomu celému regionu asi dá jenom přát ten postup. Jo, určitě. Tak pro ten budějovický hokej, že? To je samozřejmě dobře. A tak na nás vlastně v Šancelize, že tak chodilo taky 6000 jako diváků, což nikde jinde není. Možná v Setín, ale tam taková kapacita není ani té haly. Hlavně tam mají, jak říkám, krásnou halu a celkově to město tím hokejem žije, takže jedině dobře, no, pro ně a pro ty fanoušky tam. Jak se ti tam hrálo přímo tam u nich na zimáku, nebo obecně proti Budějovicím, který fakt loni dominovali neskutečně? No já jsem proti Budějovicím neodhrál ani zápas minulou sezónu, protože já jsem byl zraněný z začátku a já jsem nastoupil až... A vy jste proti ním, jasně, pak už nebyli, no jasně. Jo, pak už jsme proti ním nebyli, takže... Ale jako normálně obecně proti Budějovicím se mi hraje dobře docela, ale protože oni hrajou hokej, ale u nich je to samozřejmě o něco těžší, protože tam ty fanoušci a celkově to prostředí, tak je znát, že hrajeme u nich. No. Myslím, že budou hrát nějakou jako důstojnou roli v té extralize, protože přece jenom ten kádr sice pozbírali i některý hráče z první ligy, fakt ty nejlepší. Ze Vsetína tam někdo přišel a tak různě, ale myslím, že se nestratí ani v té extralize. Je asi výhoda, že se nesestupuje samozřejmě příští rok, ale i tak. Jo, já si myslím, že budou hrát dobře, že... Trenér vlastně prospal, tak si myslím, že tam dělá jako dobrou práci pro ten klub. Vlastně od té doby, co tam přišel, tak je fakt vidět, že se to zvedlo. A myslím si, že on by asi nedopustil to, aby tam hráli někde jako na chvostu, když
Já ho teda samozřejmě neznám, ale už jenom když vidím nějaký tiskovky nebo takhle, tak si dokážu představit, co to je za trenéra, takže si myslím, že to je takový srdcař, že on je tam jakoby podrží a bude dělat všechno pro to, aby hráli aspoň ten střed i vejš, jo, samozřejmě. No, mi se líbilo, že oni vedli o 30 bodů v tabulce a o nic jim nešlo a on stejně tak cepoval, že prostě všechno museli vyhrát. No, to je právě o tom. No, taková natura, že jo. Tak o tom mluvím právě, no. Ty máš nějaké zkušenosti z extraligy trochu. Jak vidíš kvalitu šance ligy jako tý druhý nejvyšší hokejový soutěže u nás, protože tak jako tou širokou veřejností trošku je opomíjená. Teď tam přibyly nějaký kluby, takže vás bude ještě zbytečně asi moc, bych řekl. Jak vidíš tu kvalitu té soutěže? Protože pořád to je profesionální hokejová soutěž. Jasný, tak jako žádný Vidlákov to asi není, to je úplně ne, ale jako teď jak přibyly ty kluby, tak samozřejmě nevím, jako co od toho čekat, že je tam další vlastně tři kluby navíc, že, takže ta konkurence jakoby v té lize není zas tak velká, ale celkově obecně si myslím, že jako to je velice jako dobrá soutěž, hlavně rychlá, jako hodně, protože myslím si, že ani ta extraliga není tak rychlá, jako ta šance liga. Hraje se tak jakoby víc jako bez hlavy, bych řekl, protože v extralize, že tam je ta taktika a každý si drží jako svoje posty a nejsou tam takové situace jako přečíslení a různé takovéhle věci a jako tady v šance lize. Takže jako v tomhle bude asi rozdíl, ale jako po té fyzické a dovednostní stránce si myslím, že jsme na tom jakoby podobně jak ta extraliga. Samozřejmě v extralize jsou kvalitnější hráči, to jako to je jasný, ale jako v rychlosti a v té hře už takový rozdíl asi nebude. Tak pro tebe jako pro obránce možná je trošku horší, ne? Ta šance liga, kde je právě nahoru a dolů hodně těch přečíslení, tak pro beky to je asi horší. Jo, to máš pravdu, no. Tak je pravda, že teďka vlastně, že v té šance lize je a daleko víc jako mladších hráčů, útočníků, že jo, takže jsou rychlí, mladí a je to takový, já samozřejmě v extralize jsem odehrál nějakých 11 zápasů, takže nemůžu moc jako hodnotit, ale to je za mě určitě rychlejší a pro nás beky je to horší, když nás někdo napadá, že jo, máme ho pořád vlastně za zadkem a nemáme na nic čas, že jo. Ty jsi odbil ty svoje extraligový starty, jak jsi říkal, 11 jich bylo v Chomutově. Jaký vůbec byly ty okolnosti toho, když odcházel do mládeže do Chomutova odsud Vysočiny? No tak já jsem byl vlastně do staršího, já jsem vlastně na základce v 9, tak jsem vlastně končil v Jihlavě a pak jsem šel od 15, tak jsem byl v Chomutově, právě v mládeži. Nějak jako, já přesně nevím jak, ale najednou zavolal Chomutov, že prostě by mě chtěli koupit, že stavějí prostě. Tam tenkrát byly peníze, že jo? Takže oni si to mohli domluvit, jsme tam dostávali smlouvy a tak. Takže oni skoupili víceméně jakoby všechny takový asi perspektivní hráče, bych to tak viděl pro ně. A prostě všichni jsme tam šli a potom to vlastně přineslo úspěch, že jsme tam pozbírali asi 3 mládežnický nebo juniorský tituly, no, když jo, vlastně ve 4 letech to myslím bylo. Plus tam vlastně nějaký mladší dorost ještě něco udělal, takže si myslím, že se to vyplatilo tady tohle stanou. No a vy jste tam, když říkáš, že tam byly peníze, protože v mládeži samozřejmě není pravidlem, že by ty hráči něco dostávali, jako že platy, vy jste tam něco takového měli, že jste dostávali nějaký odměny přímo? Jo, my jsme měli normálně smlouvy, no a když jsem tam přišel vlastně v 15, tak už jsem bral jako peníze, ale samozřejmě ty peníze byly malý, jo, ale bylo to tam tak nastavený, že prostě ten, kdo hrál dobře, tak měl větší peníze, ten, kdo hrál samozřejmě nějak hůř, nebo se mu tolik nedařilo, tak tam toho neměl. No. Kdo byl v mládežnických reprezentacích třeba, tak se mu to zvedlo třeba o 50%, což jako je docela dost. Ty jsi tam měl i sezóny, kdy jsi hrál jak za dorost, tak už v juniorce potom. Jak jsou takovýhle sezóny potom z tohohle hledu nároční na to, že máš víc zápasů, seš různě ve dvou různých kolektivech? Není to pak takový, že třeba nepatříš ani do té jedné party, když hraješ jednou tam, po druhý tam, nebo to bylo v pohodě? To si úplně nemyslím, tam to bylo nastavené tak, že my jsme vlastně měli jeden panelák jako mládež celá a tam jsme spolu vlastně bydleli jakoby kluci, co jsme spolu hráli, co jsme spolu vlastně chodili i do školy. Takže já jsem je viděl jako denně a že jsem potom odskočil, jako, tak my jsme tam byli všichni pospolu, takže to jako nehrálo nějakou roli jako vůbec.
Ty jsi měl také v té době tam v mládeži i nějaký zranění nepříjemný, že jo, zápěstí nebo něco takového. Jo, jo, mě vlastně přeřízli ruku bruslí, no, jsem vlastně... A to bylo přímo při zápase? Přímo při zápase, no, proti Zlínu to bylo, si pamatuju ještě. Víš, kdo to byl přímo? No, to nevím, to už si nepamatuju, ale... A myslím, že jsem se potom ani nepátral, ale jako bylo to nepříjemný, no, docela dost. A tam jsi měl nějaký šlachy přeříznutý nebo něco takového? No, já jsem měl vlastně 8 z 10 na ruce vlastně šlach a jeden nerv, no, což bylo jakoby jako problém, no, docela. No a jaký to bylo hnedka potom nějaký ty první vyšetření, ti doktoři, jako bylo to tak, že ti třeba říkali, že už nebudeš hrát prostě? No, tak... Jako to mi přijde docela vážný. No, ono to bylo vážný, ale já jsem přijel na střídačku, si pamatuju, že za mnou byla asi kaluž krve, že jak mi z toho tekla vrstě, tak jsem přišel na ošetřovnu a ta zdravotnice, co tam byla, tak mi řekla, že mi to sešijou, za 14 dní budu dobrý, jako, ale samozřejmě mě chtěla uklidnit, že jo, ale já jsem v tu dobu vůbec nevěděl, o co jde a co se mi vůbec stalo, takže já jsem jí to tak jako sežral a říkám, no tak to je dobrý, to je v pohodě. Akorát pak už mi to došlo, když pro mě jela záchranka, pak vlastně ať se co nejrychleji dopravím do Ústí na neurochirurgii a takhle, tak už jsem si tak říkal, že asi něco špatně, že to za 14 dní asi úplně nebude, no. A no, nebylo. No, jak dlouho tě to pak vyřadilo celkem? No, celkově to mělo být záležitost asi na rok a půl, ale já jsem vlastně asi po 2-3 měsících, tak už jsem byl vlastně na ledě a stihnul jsem odehrát ještě vlastně zápas playoff, co jsme hráli vlastně a který jsme vlastně vyhráli taky a byli jsme mistři, no, republiky, s Litvínem jsme hráli. No, nestrašili tě trochu ty doktoři, že tam jdeš moc brzo po tom zranění a že ještě to máš šetřit? Já jsem to nikomu neříkal, ani já jsem si dělal tak, jako co jsem chtěl trošku, ale já jsem, jako ty šlachy byly v pohodě, oni byly už srostlí, já jsem to jenom musel jakoby rozejbávat, takže já jsem prostě chodil na led a jakoby nějak jsem to úplně neřešil, ono mě to ani nebolelo. Spíš jenom doteď necítím 3 prsty, takže to je takové jako trošku handicap, ale... Trošku? No, trošku. Přijde dost velký handicap. Jo, tak jako, já jsem si na to už zvyknul, no, a ono by to pomalu se mělo dostávat jako do normálu, ale jako trvá to hodně dlouho, no. Takže ještě teďka to prostě pořád pociťuješ ty následky, no. Ještě teďka jako nemám úplně cit, no, v ruce. To je drsný. Naštěstí to je ta horní, takže není zas tolik úplně jako potřeba, ale je to znát, no. Musel jsem se na to trošku zvykat, ale teď už to je pro mě úplně normální a neřekl bych, že to je nějaká nevýhoda. Když zůstaneme pořád v tom Chomutově, tak ty jsi tam v sezóně 14-15 odehrál nějakých 40 zápasů za juniorku a k tomu skoro 50 už v Kadani. To musel být strašný záhul už, ne? Není to až moc těch zápasů za sezónu? No, to jsem ti chtěl říct, no, že vlastně to bylo jako... Jak se ptal na ty zápasy už předtím, tak tohle byla asi jako nejhorší sezóna v tomhle tom, že jsem vlastně odehrál nějakých 90 zápasů, což jako v tom věku už to bylo docela, ale mě jsem nehrál žádný jako 2 minuty za zápas nebo takhle, hrál jsem hodně v Kadani a hrál jsem hodně v juniorech, tam ještě samozřejmě víc, jo. Takže to bylo celkem náročný, ale jako byl jsem mladý a mě to bavilo, já jsem za to byl rád jako strašně, takže bych si nestěžoval určitě. No jako když tě povolají prostě jako Junka do Ačka kamkoliv, tak zase asi nedá odmítat. Ne, určitě ne, říkám, já jsem za to byl šťastný, že jsem mohl jako už takhle brzo vlastně začít hrát šance ligu, nebo v té době vlastně to byla první liga, už nevím, co to bylo. Takže to bylo jako super, no. A hlavně mi dávali trenéři docela dost prostoru, takže já už jsem jako hrál celkem dost, no. A tak ta spolupráce s Kadaní, s Chomutovem tam byla v tu dobu nastavená hodně dobře, ne? Že prostě i mladí hráči měli kde hrát. Jo, tam to bylo super udělané, jako musím říct, že tam to jako fungovalo, ta farma a Ačko. Těžko říct, no, jakoby moc těch jiných takhle organizací jsem jako neprošel, ale tam to fungovalo jako dobře. A i v playoff potom, protože v téhle sezóně vlastně jste s juniorkou došli daleko, nevím, jestli to byla zrovna ta titulová sezóna. A Kadaň v tu dobu ještě hrála playoff v pohodě, což trošku je nemyslitelný teďka. Pouštěli tě vůbec ty juniorky, protože tam musel být jako klíčová osobnost té obrany. I v tom playoff potom do té Kadaně. Jo, já už bych řekl pravdu, už to nepamatuju moc, už je to celkem dávno. Ale já jsem hrál v oboje playoff, já mám takový pocit, že... Jo, však právě proto jsem tam. No, a já už teda vůbec nevím, jak to tam bylo. Už si teďka nespomínám, ale já vím, že jsme hráli k Kadani vlastně playoff Ústí, myslím, jsme hráli před kole, jestli si to dobře pamatuju. A tam jsem to odehrál všechno, v juniorce taky všechno, takže
Asi se to tam nějak propojilo, že jsem to zvládnul v oboje. Nevím, jak tam bylo časově, ale... Každopádně na záhul to musel být slušný. Jo, to bylo, no. Ale to playoff potom, že už je takový jiný a tam už přece jenom jde o hodně, takže se tam dokážete jako vyšťavit a je to takový jako... Je to jiný než potom... Myslím si, že horší to bylo asi v té sezóně, jakoby ty zápasy byly fakt třeba obden, jako, takže bylo náročný, no. Jako Chomutovská mládež, tak jak jsi říkal, byla prostě hodně na vrcholu, protože tam byli top hráči, který hrajou prostě v NHL teďka, některý David Kempf a Ondra David Kaše a tíhle. Ale v tom posledním roce, když jste vyhráli titul s juniorkou, tak oni už tam skoro v playoff ani nehráli, většina z nich. A úplně v pohodě jste si to uhráli i bez nich. Jo, tak tam byli samozřejmě další jako hráči šikovný, že jo, teďka třeba, já nevím, například Robert Černý, co hraje teďka ve Vítkovicích, tak ten tam se mnou byl v obraně a v útoku. Byl ještě, že byli na výjimku rok 94, takže vlastně tam byl Nikola Zlava, Darek Heitzman, Jakub Chrpa, takže ty vlastně všichni teďka hrajou hokej, že jo, v šancelize, takže... Martin Šťovíček tam Martin s tomu hrál, samozřejmě. No. Radek Veselý, ne, který teď je v Třinci. Jo, Radek taky, no. Já se, už taky nepamatuju přesně, kdo tam všechno byl, ale my jsme ten tým měli, jako říkám, to prostě, my už jsme spolu vyrůstali, znali jsme se a celá ta mládež, jako ať nejenom náš ročník, i starší kluci, i mladší kluci, tak tam bylo jako na vysoký úrovni prostě. Bylo to tím, že komu to měl peníze, že se to na začátku všechno dotáhlo tam a jako utvořilo se to tam jako hrozně dobře za mě. No. No a nakonec jim po těch pár letech to trošku obrátilo a teďka všichni víme, jak to dopadlo. Sledoval jsi nějak víc tu situaci nebo tebe se to nějak dotklo vůbec ta situace tam? Mně se to nedotklo, já když jsem odcházel vlastně poslední rok, co jsem tam byl, tak sice nějaký peníze dlužili, ale pak nakonec to všechno vyrovnali o něco později, ale nakonec to splatili. A vlastně tam začalo všechno, ty dluhy, takový ty velký, co nedokázali splatit až potom, co jsem odešel. Ale jako sledoval jsem to dost, no a hlavně mě to mrzí, jako jak to tam dopadlo, protože já jsem tam vlastně byl skoro 7 let. Nějak tak, takže jsem tam jako strávil jako část života, hlavně mládí, takže mě mrzí, jak to tam dopadlo s tím klubem, ale bohužel prostě došly peníze a pak se to tam dělalo tak, jak se to tam dělalo. No. No a ty jsi odešel, protože za tu dobu, když už jsi mohl hrát v Ačku, tak právě moc těch příležitostí v Extralize v Chomutově si nedostal a hrál si spíš v Kadani. Odcházel si potom i kvůli tomu třeba, že jsi tam nedostával tolik prostoru, nebo za jakých okolností to bylo? Tak já jsem tam podepsal smlouvu na 3 roky, když mi bylo vlastně těch 18, myslím. Takže ta smlouva byla dvoucestná, takže jsem vlastně hrál převážně v Kadani, pak jsem dostal nějaký zápasy v Chomutově, ale v Chomutově se mi úplně moc nedařilo. Musím říct, že jakoby to byla taková trošku jako moje chyba, úplně jsem tam nebyl jako hlavou dobře srovnaný, což já o tom vím, ale pak vlastně už mi další smlouvu nenabídli, takže jsem potom musel schránit něco jiného. No. Takže když říkáš, že jsi nebyl správně hlavou, teďka trošku s tím odstupem nějaký věci bys tam udělal jinak, nebo by se schoval jinak? Jo, 100%. Já to přikládám furt tomu, že jsem byl takový mladý vyukanej a když to řeknu na plnou hubu, tak jsem měl trošku vítr z pana Růžičky, takže jsem tam dělal jako hloupý věci, hloupý chyby, jako samozřejmě naleděné mimo, ale udělal bych to určitě jinak teďka, no, samozřejmě, ale to přijde s věkem, že jo, a myslím si, že u těch obránců potom to je taky ještě jiný, no. Jaký to, nebo cítil sám, že na tu extraligu máš a že ti nedávají šanci, nebo to bylo tak, že jsi prostě v tvých očích byl jakoby oprávněně spíš v té Kadani? Vůbec bych to nechtěl svádět jako na ně, na trenéry. Já jako sám vím, že jsem tam neudělal věci dobře a jako po právu jsem byl jakoby v Kadani, no, že jsem si to tam utrpěl a tak, ale jako já si myslím, že jsem na to určitě měl a nebo že můžu říct, že i mám, ale prostě udělal jsem si to tam trošičku špatný, tak pak jsem si to musel odsedět nebo odehrát v úzovkách v Kadani. Ale já jsem s ním byl jako smířený, já jsem si říkal, že prostě mám to, co jsem chtěl a v uvozovkách samozřejmě a odehrál jsem to tam, no a tak to bylo. Jaký to je vůbec v Kadani, to tím pádem dobře znáš, tak jako mezi fanouškama a různě, tak obecně nemá ten tým tam jako nebo zimák všechno okolo takovou dobrou pověst. Je to tam tak, nebo je to v pohodě a je tam prostě všechno, co potřebuješ? Co se týče zázemí, tak to tam je skvělý. A tam je výborná kabina, a parádní posilovna, je tam sauna.
jako zázemí je tam na super úrovni, jo. Oni to tam vlastně Chomutov, že ho to tam nakoupil všechno, takže vybavení a kola a všechno to tam bylo prostě na vysoký úrovni. Ale samozřejmě to prostředí, jako když se tam přijede, tak to není úplně dobrý. To je takový jako blbej pocit, no, když se tam přijede. Ale ten, kdo tam hraje, tak jako ví, že se na to zvykne a nějak se to úplně nevnímá, no. Navíc nechodí tam moc lidi teď, nebo nevím, jestli to dřív před nějakýma víc lety bylo jiný, ale prostě chodí tam 250-300 lidí, tak ani před takovou kulicou se asi nehraje celou sezónu moc dobře. No, to je taky další věc, no, že ty fanoušci tam nejsou a myslím si, že ani nebudou, pokud se tam něco nezmění jako zásadního. Toto ten malej zimák, to prostředí, že jo, ještě Ústecký, nebo vlastně celý ten sever, tak je takový zvláštní, že jo. Se na to musí zvykat a to je prostě Kadaň, no. Navíc teď poslední roky hrajou prostě strašně dole. Já vím, že trenéři tam říkali, že ten tým je naučený prostě prohrávat a už je tak špatně nastavený, že i když by třeba na to měli, což potom ukázali docela na konci sezóny, že mají na to porážet i favority, takže byli tak špatně nastavený, že prostě už si to tam šli jenom odklouzat a šli to prostě prohrát. Už na prvním buli už věděli, že prohrajou. No, tak je to asi možný, ale jako na druhou stranu tam ty hráči měli jako kvalitní, že jo, Jarda Kůz, Roman Chlouba, že jo, Kuba Trefnej v obraně taky, že prostě to jádro tam taky je, taky tam bylo, ale já jsem tam zažil asi svoji nejhorší jako sezónu, kdy vlastně jsme vyhráli pár zápasů a teda musím říct, že měl jsem chuť jako pomalu končit s hokejem, protože to bylo tak strašný, byla jako na mě i na kluky v ostatní v kabině byla taková deka, že jako to už my jsme vlezli na led a věděli jsme, že prostě už jako něco špatně a že my prostě prohrajeme. A samozřejmě jsme se snažili, jako snažili jsme se hrát co nejlíp, ale prostě to nešlo. No, když jsi potom odešel na tu jednu sezonu na hostovačku do Jihlavy, to musel být naprostý obrat, když oni hráli o postup a vy jste hráli sotva o jednu, dvě výhry prostě za měsíc, za rok. Jo, to bylo dobrý, no, jako dobrá změna, no. Šel jsem vlastně do Jihlavy, šel jsem za lepším a ta sezona v Jihlavě byla super, že jsme vlastně postupili do extraligy, takže tam to bylo dobrý, no. A pro tebe nebyla možnost jakoby pokračovat v Jihlavě i v extralize? Nebyla, já jsem tam byl na hostování, protože mi ještě běžela vlastně smlouva v Chomutově a oni asi takovej zájem neměli, že by mi dali novou smlouvu, takže jsem vlastně to potom dohrál vlastně v Kadani zase tu tříletou smlouvu, vlastně už mě zbýval poslední rok, takže jsem to dohrál v Kadani a pak jsem řešil něco dalšího, no. No, ty jsi tam pak tu poslední sezonu v Kadani si načal a pak si rychle odešel, nebo po pár zápasech rovnou sem. Za jakých to bylo tam okolností? Jakoby už jsem nechtěl pokračovat za takových podmínek, že prostě furt jste dole, chtěl jít do nějakého týmu, kde jsou nějaké aspoň naděje, ambice? Jo, určitě. Jakože bylo to z tvojí strany? Bylo to z mojí, jako já už jsem Střebíčí tady jednal před sezónou vlastně a já jsem jim to odmítl, já jsem šel na zkoušku do Německa a přes agenta, tam to úplně nevyšlo, tam si netroufám říct, co bylo špatně, ale to je asi jedno. Vrátil jsem se do Česka a odehrál jsem, já nevím, 12 zápasů, tuším, za Kadaň a domluvil jsem se tady s Třebíčí. A já jsem měl ještě teda od vlastně Petra Klímy, tak jsem měl ve smlouvě, že můžu odejít vlastně kamkoliv, že jim tam pomůžu a že potom, když mi přijde nějaká nabídka, tak že můžu odejít. Navíc jako finančně na tom Kadaň byla jako strašně špatně tu sezónu. Takže já jako jsem neviděl jiný východisko, jako než jít pryč. Takže jsem to přijmul a jsem strašně rád, že jsem tady podepsal. Jako ten přestup ti prospěl, protože hnedka se zařadil prostě k nejproduktivnějším backům soutěže a hrozně ti vyšla, tak asi jsi tady potom v Třebíči sám dokázal zase, že můžeš hrát mezi těma nejlepšíma v celý lize. Jo, určitě. Tady já jsem vlastně nezažil špatnou sezonu. A vůbec nevím, čím to může být, no, prostě najednou se to zvedlo, sedli jsme si tady s klukama jak na ledě, tak v kabině, prostě začalo nám to jít, jak ve hře 5-5, tak v přesilovkách, nějaký body jsme udělali, takže tady super, no. Ty sbíráš dost bodů, jsi hodně ofenzivní, ty jsi, pokud jim tak i hrál v útoku dokonce, ne, někdy v mládeži ještě? No, to jsem hrál v hlavě, no, dali do útoku, takže tam mi nezbývalo nic jiného, než hrát křídlo, takže jsem umím i křídlo, no. No a tak určitě se to hodí, ne? Protože já vím, že třeba ve Švédsku, když trénujou beky, tak tam se to už odmala prostě tak točí, že hrajou všude všechno a
potom na té modrý čáře zvládnou všechno. Jo, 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 mně se to právě hrozně líbí, jak zmiňuješ to Švédsko, jak jsou ty beci komplexní, že vlastně, když se podíváš na mistrovství světa, že jo, tak nepoznáš, jestli prostě to je útočník nebo obránce, jako vůbec, oni jsou tak strašně vyspělí, jak bruslařský, tak technicky a to se mi hrozně na tom líbí, jako na Finsku i na Švédsku, jak vlastně tam pracují s mládeží a jak tam ty obránci pracují celkově. Není u tebe trošku nevýhoda vejška třeba, protože jsou beci, který mají 192 metry a prostě to rubou. Nebyla to trošku nevýhoda někdy, že nejsi tak vysoký? Jo, já si myslím, že celkem to je nevýhoda. I mi to jako pár lidí říkalo, jak trenérů, tak hra, co se motají kolem hokeje, ale jako nic jiného nezbývá, takže se snažím jako vydávat maximum a těžko říct, no, jako, kdybych měl o 20 cm jako víc, jestli by to něco změnilo. To nedokážu posoudit. No. Ale... A tak už třeba v mládeži jako malej nebyl nějaký tendence, že bys zůstal v útoku nebo že bys hrál v útoku? Nebo jsi chtěl no, i sám třeba hrát v obránce? Jako přiznám se, že mě to teda baví, já, jako útok, protože jako jsem útočný typ, si myslím, hráče, takže mě baví dávat góly a rozhodovat zápasy. Já jsem se tomu úplně nebránil, ale já už jsem jako odmala, já vlastně mě strčili do obrany, tak nic jiného nezbývalo, než tam zůstat. Ale teď už bych to teda neměnil, jako po těch zkušenostech už prostě zůstám v obraně a už bych nějak takhle jako nepřelítával. No. Nebo to i kvůli dědovi trochu, protože to je samozřejmě legenda defenzivních řad tady v Dukli a nároďáku. Jo, určitě to bylo kvůli dědovi, já si myslím, že. Ale zase na druhou stranu mi vždycky říkal, že jsem odmala docela dobře bruslil a že jsem byl takový obratný, což asi budu mít po něm, tak mě strčili do obrany, no. Ale jako já sám si přiznám, kdybych si měl vybrat, tak já bych skončil v bráně. Fakt? Jo, já bych skončil v bráně, ale to děda jako nepřipustil, že by ze mě guma byla, takže takže já jsem, mě strčili do beku a hraj prostě, no. No a občas teda při tréninku se neoblečeš si výstroj golmanskou a neskoušíš si to? No, já jsem i chytal zápas. Já mám na jihlavských stránkách dokonce ještě statistiky jako golman a tam jsem chytal jeden zápas. A... V jaký kategorii to bylo? To byla asi čtvrtá třída, no. Čtvrtá třída. A hrál jsem proti Znojmu a vyhráli jsme 4-0. No. Čistý konto? Čistý konto. Není mám možný. Tam 100%, no. Ve statistikách. Teď jsem to říkal klukům zrovna, že ať se podívá, jaký tam statistiky jako golman. No. Takže... no a to byl jenom nějaký záskok, že jste neměli zrovna golmana? Jo, my jsme měli jednoho a on se zrovna zranil, tak přišel ještě, nás trénoval Franta Musil, protože vlastně se mnou hrál od mala vlastně celou základku, celou tu mládež v hlavě, tak hrál Adam Musil, takže vlastně on nás trénoval, vzal si nás jako pod křídla a přišel do kabiny a říkal, že prostě není golman, kdo chce jít, no tak jsem první byl, že u něj, že jdu já, no. Že sám ses přihlásil. Jo, sám. Já dokonce si pamatuju, že jsme byli na nějakém turnaji v Pardubicích a náš vlastně golman tak nechytal úplně dobře a jezdili jsme nájezdy o nějaký třetí místo, už to byl nějaký rozhodující zápas a on z ničeho nic povídá, hele, Šimone, běž do brány, řekni mu, ať ti dá lapačku s vyrážečkou golmanskou hokejkou, aby si tam stoupnul. Tak jsem jel za ním, ten na mě čuměl, jako co se to děje, že jo, tak mi to dal. No a já jsem si tam stoupnul a... Bez betonu. Bez betonu, no. A frajer se rozjel a že mi to dá mezi nohy, jak jsem si kleknul, vyrazil jsem do rohu a všichni šťastný. A vím, že tam byl děda, že pak byl trošku naštvaný, no, na Frantu Musila, že mě tam, co mě tam vůbec dává, jako. No a vy s dědou asi pořád jste hodně v kontaktu teďka ohledně hokeje a tak? Jo, tak my si voláme jako celkově jako tak... Spolu komunikujeme hodně, no, v hokeji a o všem dalším, jako. Samozřejmě ten hokej od té doby, co on hrál, se strašně změnil, ale má ti pořád, jakoby i v dnešním hokeji, co poradit a co předat, co by fakt fungovalo i teďka? Je to prostě pořád stejný? Jo, tak určitě mi má co, jako, co říct, ale je pravda, že ten hokej se úplně změnil, že prostě tam je to teď, je to hrozně fyzický a je to hodně svázaný taktikou, celkově se to zrychlilo ta hra, že jo, strašně moc oproti tomu, když hrál děda. Ale ty základy toho hokeje jsou víceméně pořád stejný a jako, když se mi snaží poradit, tak samozřejmě na to dbám, no, abych to potom dodržoval. A v jakých aspektech třeba ti je schopný poradit, nebo co ti vytýká třeba po nějakém zápase, co jsi udělal špatně? Tak, že třeba málo bruslím, ať jsem víc na kotouči, nezastavuju hru zbytečně, ať to nepřidržuju a celkově ať to jakoby zrychlím tu hru, když můžu samozřejmě. Když mám čas, ať si to podržím a různý takový jako
takový herní věci, jako bych řekl. No a teďka, když byla karanténa, tak dávali v televizi starý zápasy, všechny možný, nesledoval jsi něco, nebo viděl jsi nějaký zápasy přímo tvýho dědy, kde? Jo, viděl jsem mistrovství světa, jako děda má doma kazety, tak jsem na to koukal, jako, ne, že bych se na to koukal každý měsíc, to ne, ale párkrát jsem to viděl, jako, je to úplně jiný, no, až teď. To jak se na to kouká takhle z toho diváckého hlediska na ten hokej někde z těch 60. 70. let? No, tak je to úplně jiný, no, je to takový víc technicky bych řekl, že ta hra je. Ale jako bylo pro mě fajn jako vidět dědu, jak vlastně hraje, jak se vlastně na tom ledě chová, jak bruslí, jako je to takový hezký, že jo, pořád se o tom mluví, já samozřejmě jsem ho nikdy neviděl, že jo, protože děda vlastně dávno skončil, než vlastně já jsem se narodil, takže jsem ani neměl možnost ho jako vidět, ale pak bylo fajn, jako jsem jako za ním přijít a říct mu, jako hele, co jsi tam dělal tam jako v tom rohu, že jsi tomu hrát líp, jako a tak, tak jsem to jako trošku otočil, tak se smál, takže to takový dobrý. On každopádně vyhrál jako jediný back bodování v extralize. Ty samozřejmě taky sbíráš spoustu bodů, ale asi dneska už to není reálný, ne, že by back vyhrál. I když já nevím, sezónu nebo dvě zpátky to bylo, kdy Petr Zámorský v extralize byl skoro v top 5 nakonec, jako back. Těžko říct, no, na tohle asi neznám jako odpověď. Je možný, že se to stane, ale je to dost jako nepravděpodobný, no. Tam vlastně, když hrál děda, tak padaly góly jako snad z každý situace, ty golmani byli úplně jako jinak oblečený, že jo, jinak chytali, měli úplně jiný styl, tam prostě bylo to jiný, ale jako já si myslím, že to není nereálný, jako, ale samozřejmě musí na to být hráč a musí mít tu kvalitu prostě to vlastně předvíst, ale teď je to jako hrozně těžký, protože extralize vládne Milan Gulaš, že jo, takže těžko říct, jestli to někomu povede, no. No a co v šance? Cítíš se na to, protože v té první sezóně, co jsi byl tady v Třebíči, jsi byl, myslím, za Ondrou Slováčkem druhej v obráncích. Loni tě vyřadilo trošku zranění samozřejmě, nebo trošku, docela dost, ale Pavel Pícha třeba jako back byl skoro nejproduktivnější hráč, tak cítíš se na to v další sezóně, že bys mohl nazbírat dostatek na to, aby se udržel na tak hoře? Těžko říct, no, ale jako ambice na to mám, no, to nebudu asi lhát, ale uvidíme, jak nám to sedne, no, je to hrozně odvíjí se od toho, jak se daří týmu, že? Protože že ty Budějky opravdu neprohráli skoro zápas, takže pak tam ty body naskáčou jak hráčům, tak týmu, takže uvidíme, jak to teďka bude. No. Když jsme zmínili to zranění, to jsi měl rameno, myslím, že? Ano, rameno. A to se taky stalo přímo při zápase, předpokládám? Jo, to se mi stalo v přípravě s Šumperkem, no, když jsme hráli. Byl to asi poslední přátelák vlastně na sezónu minulou. A tak bylo to tam něco nešťastného nebo něco zákerného třeba, nebo spíš smůla? No, neřekl bych úplně zákeřný, prostě byl jsem v souboji a přijel vlastně druhý hráč do souboje, nebo vlastně třetí, Šumperský, a já jsem ho jako na poslední chvíli viděl, tak jsem se zapřel, ale on asi nebyl úplně nejlehčí hráč, tak jsem to neustál a nalít jsem do mantinelu a už to bylo, no. Jaký to je po takovýmhle zranění se potom vracet, protože víš samozřejmě, co s tím ramenem, co s tou rukou bylo. Neulevuješ tomu trošku potom v těch soubojích, nebo nejseš takový prostě opatrnější podvědomě, nebo seš schopný prostě na to zapomenout a jít do toho naplno? No, já jsem na to vůbec nemyslel, jako to, ono to asi ani nejde, nevím, jak to mají další hráči, ale já jsem teda jako vůbec jsem na to nemyslel, jako nedokážu si představit jako hrát s nějakou obavou, jako jít k mantinelu, to jako back asi nejde, že jo. I jako útočník, jako celkově, no. Jak jsme zmínili, že ty pocházíš z Jihlavy přímo, že jo? Jak tě přijeli fanoušci tady v Třebíči, nebyli nějaký trošku, protože samozřejmě Třebíč, Jihlava, velká rivalita tady, horácká. Jo, já si myslím, že tady to vůbec nevěděli, že jsem z Jihlavy, protože já jsem hrál vlastně většinu kariéry vlastně v dospělé, jak jsem hrál v Kadani, takže oni podle mě mají za to, že jsem někde ze severu Čech, že jo, takže a nijak jsme se k tomu jako nedostali, že bych to nějak veřejně pustil tady v Třebíči, takže já si myslím, že to doteď asi ani neví. To je pohoda pro tebe, ne? Myslíš, že by ti to trošku dali sežrat, nebo bývá to takhle, že to fanoušci tady takhle řeší? Já si myslím, že ne, že i kdybych byl z Jihlavy, tak si myslím, že teď jsem prostě v Třebíči, teď tady hraju za ten klub
a vlastně hrajou i pro ty fanoušky tady, takže si myslím, že by to snad takhle neřešili. A vnímáte trochu tady ty fanouškovský prostě války vždycky v těch derbíčkách, nebo stalo se ti třeba něco někdy při nějakých zápasech i třeba jinde, když bylo nějaký derby, že by se stalo přímo něco na zimáku, nebo že byste vy přišli s nějakýma, já nevím, fanouškama do kontaktu někde? To se mi nestalo, teda musím zaklepat, že teda jako to ne, nic jako negativního. Ale samozřejmě ty derby tady, jako Jihlava, Třebíč, tak jsou vyhrocený, jako to, jak fanoušci, tak my na ledě. A má to tady jako velkou kvalitu, no. Vždycky sem přijde plný barák, jak do Jihlavy, tak do Třebíče. Vždycky, když vlastně ty lidi třeba, co jsem byl v Jihlavě nebo tady v Třebíči, tak normálně jako na hokej nejdou, ale když ví, že přijede Jihlava nebo naopak do Jihlavy přijede Třebíč, tak okamžitě kupují lístek a jdou na hokej, takže jako to derby tady má jako, si myslím, velkou kvalitu. No. No a žádný excesy teda v publiku nebyly. Já si pamatuju, když jsem byl před nějakýma asi 4 rokama, nebo kdy poprvé v Prostějově na hokeji, když bylo derbíčko s Přerovem, tak jsem si říkal, jo, to bude atmosféra jak prase, a tam už to bylo fakt jako hodně někdy, že lítali dělobuchy prostě fakt mezi sektorama, dýmovnice a koše, všechno prostě, a těžko oděnců tam bylo více jak na extralize. Jo, jako taky tohle z ty dýmovnice a nějaký excesy jako fanouškovský menší, tak jsem zažil, ale nic jako velkýho. No. Já jenom si pamatuju, když bylo derby Jihlava Brod, ale to jsem nehrál, to jsem byl ještě malý kluk, tak tam vlastně Jihlaváci věšeli za střechu jako zimáku, tak věšeli kostlivce v dresu Brodu a tam jako veřejný pohřeb, a tam to bylo jako celá vyhrocený. Já myslím, že ono to bylo dokonce i ve zprávách jako na Nově, ten zápas, takže to jediný si pamatuju, že to bylo taky takový, no, jako celá speciální. Když jsme byli ještě u toho tvýho dědy, nebyl to, nebo samozřejmě musel to být tlak prostě a nějaké očekávání od toho, nesvazovalo tě to někdy, nebo byl v pohodě, že od tebe prostě očekávali, že vždycky, když jsou potomci nějaký fakt takhle slavných hokejistů, že na ně je mnohem větší potom tlak, už v mládeži třeba. Jako, já jsem se to snažil nějak asi nepřipouštět, no, nebo spíš to pro mě byla taková jako motivace, něco jakoby, jako dokázat, no, ale že by mě to nějak svazovalo, to asi ne úplně. Když jsme mluvili, že jsi hodně ofenzivní back, tak, ale pořád jsi obránce, tak co je pro tebe víc, jako dát sám ten gol při té přesilovce, to tam pověsit do víka, anebo fakt zabránit, zablokovat něco, co by byl jasný gol a ubránit nějakou situaci? A těžká otázka tohle, ale ne, já mám názor takový, že obránce musí být komplexní, jak do útoku, tak do obrany, prostě pořád je to obránce, útočit jako může, do obrany musí, že jo? Takže jako těžko říct, ale jako já jsem jako víceméně ofenzivní, takže já mám asi lepší pocit, když dám ten gól, než když jako zabráním tomu, ale samozřejmě jsou důležitý v oboje věci, takže se snažím jako dbát na ty obě stránky, no, jak útok, tak obranu. V seniorech už máš spoustu odehraného na to, jak jsi mladý pořád. Myslíš, nebo měl jsi nějaký nabídky, nebo nějaký aspoň naťuknutí, nebo něco z extraligy, z nějakých klubů za poslední třeba 2 sezony? Tak já jsem byl vlastně na playoff v Kometě, ale tam já jsem neodehrál ani zápas, takže my jsme tam víceméně jenom trénovali a vlastně čekali, než se někdo zraní, takže to bych úplně neříkal, jakože byla nějaká nabídka, nebo že jsem byl v extralize, to určitě ne. Ale jinak jiný nabídky jsem neměl, takže já na to jako tak nějak jako čekám, protože furt mám nějakou motivaci se tam dostat a vlastně vrátit se tam. Úplně jsem nečekal, že když odehraju poslední zápas v extralize, vlastně ten 11. v Chomutově, že na tak dlouho z toho vypadnu, jako to upřímně jsem nečekal. Myslel jsem si, že to bude trošku dřív, ale jako pořád doufám a snažím se hrát tak, aby si mě někdo všimnul a aby mě tam vzal. No. No máš nějaký preference, nebo v tu chvíli ti to bude úplně jedno, odkud to bude ta nabídka? Já si přiznám, že mi to je úplně jedno. A prostě chci tam načuchnout a chci tam odehrát nějaký zápasy, udělat si tam nějaký starty, udělat si tam nějaký jméno a postupně se tam nějak zabydlovat. No. Když odlínem od hokeje, dělal jsi jako malé nějaký jiný sporty, nebo třeba i teďka sleduješ něco jiného než hokej? Jo, tak vlastně přítelkyně je tenistka, takže si chodíme zahrát tenis, tenis mě baví sledovat i hrát a vlastně fotbal. Jo, vlastně když jsem byl malej, tak jsem se rozhodoval mezi hokejem a fotbalem, takže jsem si zvolil hokej, že? Samozřejmě, ale fotbal mě taky baví a v létě takhle, tak si rád zahraju. Vlastně jsem hrál nějaký
okresní přebor, hrajem v Jihlavě s mým tátou vlastně, tak za Věžnice. Tak to je takový hezký, já to mám rád, jako zaběhám si u toho a fotbal mě taky baví dost. No na jakým postu tam hraješ, taky vzadu? No, jelikož tam mají všichni takový jako trošku pupky, tak mě dali na krajní zálohu, že jo, samozřejmě. Aby si zaběhal. Co to tam všechno odběhá, odmaká, takže... Ale já jsem za to rád, on ten fotbal je jako na tu vytrvalost docela dobrý, takže já jsem si to udělal tak jako trošku i v rámci letní přípravy a mám to rád. No, nedívají se občas v klubech na takovýhle aktivity trošku jako skrz prsty, že by se tam náhodou mohl třeba zranit nebo něco? Tak samozřejmě jo, ale já jsem to nějak úplně jako nezmiňoval a snažím se dávat pozor. Jako, samozřejmě nechodím do soubojů tak, jak jako normálně by se asi mělo. Já spíš to mám jen tak, jako, abych se tam vypotil a nabral nějakou fyzičku. Ten balon jako mi tak jako trošku překáží někdy, takže to taky není nějaký úplně technický věci. Takže já říkám, já se tam rád zaběhám. A snažím se to udělat takový jako trénink, no, protože se hraje vždycky o víkendu, takže o víkendu si rád prostě ještě zahraju a baví mě to. No. No a koukáš na fotbal i v televizi, nebo někomu fandíš přímo třeba? Jo, určitě, jako, já přiznám se, Českou ligu úplně nesleduju, ale když se hraje Liga mistrů nebo nějaký důležitý zápasy, tak se kouknu rád. No. A máš nějakého favorita, buď hráče nebo tým třeba, který mu fandíš? Tak mně se líbí Bayern jako celkově tam, protože já vlastně, když jsem byl v tom Německu, tak jsem si tam trošku i k tomu načul, protože já jsem byl vlastně Bad Telce, to jmenuje, to je kousek pod Mnichovem, takže... A co to bylo vůbec za soutěž, Bad druhá nebo? Bad druhá německá, no. A tak jsem tam jako načuchnul k tomu celkovému jako Bavorsku a tý oblasti a hrozně se mi tam líbilo, takže pak jsme byli se podívat i na Bayern a bylo to jako moc hezký, no. Takže teď, když bylo finále, tak sněl jasno. Jo, já jsem jasný, no. A co sporty na konzolích, na PlayStationech a tohleto? Zahraješ si občas? Samozřejmě. A co nejvíc tak hrajete? Tak hrajem FIFU, NHL-ko, ale teď jakoby úplně bych řekl, že ne, ale teď převládá Fortnite. No, a to asi každý, no. Jako, ne, že bych u toho seděl celý den, to určitě ne, ale jako občas si zahrajem, no. S klukama i jako z kabiny hrajem online, tak... A to teďka dělá většina, je to takový dobrý relax, no. A to Fortnite jako střílečku hraješ na gamepadu, jo? Jo, hraju, no. Co bych nedal. Co mi zbývá, ne? Počítač nemám, tak. Já jsem zvyklý teda na počítače na gamepadu, mě ty střílečky vůbec nejdou, ale absolutně to se nedá. Tak je pravda, když tam někdo hraje, že na počítači, tak na gamepadu pak tomu jako není moc šance, no. Musíš dostávat strašně od nich, ne? Jo, to jo, ale... Já dostávám normálně jako od těch gamepadů, takže mě to je jako jedno. No. Takže nejdeš na první místo, jo? Na poslední? Ne. Já to vždycky tahám jako zezadu, no, když hrajem takhle ten squat nebo něco takového. Se mě kluci dělají i srandu, že ten PlayStation není úplně moje jako silná stránka. No. Ale zase mě to baví, tak dobrý odreagování. No. A tak pořád, když hrajete tady s parťákama z kabiny, tak pořád udržujete tu partu nějak na IT? Jo, jasný. Vždycky hrajeme tady jako s klukama z kabiny. Loni jsem četl v rozhovorech, že jste si dělali i nějaký gastronomický dýchánky spolu před zápasem. Někdo mi říkal úplně gastro, ale jo, tak jako tužujem jako ten kolektiv, bych asi to tak jako pojmenoval, no, ale... Ale ne, ono to nějak vzniklo, že prostě, že dáme véču, že někdo uvaří, tuším, že to byl Martin Šťovíček. Jsme přišli, že dali jsme si dobrý jídlo, druhý den se vyhrálo, tak jsme u toho zůstali, no. A vlastně střídali jsme to, jednou jsem vařil já, jednou Šťova. My jsme to vždycky měli takhle jako ve třech, ještě Lukáš Nedvídek, ale ten v té době ještě neměl být, takže jako ten vůbec neměl kde vařit. Takže většinou jsme to odnesli já s Martinem, takže Meďa ten se jenom vezl, no. Ale teď už si pořídil byt, takže čekáme, že se tak jako půl roku asi nešáhneme do kuchyně se Šťovou. Takže na řadě teď. A teďka to bude mít těžký, no, v sezóně. No a když vyšla řada na tebe, tak co jsi připravil kolegům? Já jsem dělal jako taký domácí hamburgery s pečenýma bramborama, no, tak takový jako normální jídlo jako před zápasem, takže nic jako úplně těžkýho, byl taký odlehčený a jako do pohody, no. No a co si tak dáváte standardně takhle před zápasem hráči, nebo hlídají vás takhle přímo tady třeba v klubu v Třebíči, co si kdo dává, nebo spíš vám nechávají volnou ruku? Jo? Tak tady nám nechávají volnost, jako každý musí vědět, co mu vyhovuje, že jo, ale před zápasem tak máme obědy, samozřejmě týmový, že jo, takže tam je vždycky nějaký kuřecí plátek, tomu rejže, nebo těstoviny, nebo brambory, ale to je klasika, to je všude. No a co ty osobně vyhledáváš takhle, nebo máš rád chodit do dobrých restaurací a dobře se najíst?
Jo, jo, já to mám rád, jak právě i přítelkyně, tak rádi se jako zajdeme na dobré jídlo a to jako umíme si to užít, no. No co máš, jaký typ třeba kuchyně nebo jaký typ restaurací máš rád? Já mám rád jako všechno, záleží jaká ta restaurace jako je, no. Baví třeba různý v Praze, že jo, k Polorechovi si zajdeme, do Dyše na hamburgery a máme rádi třeba Brasiliero a Ambiente v Praze, tam jako moc rádi chodíme, tam je a vlastně taková kuchyně jako brazilská, dělají tam sushi, různý masa, takový zajímavý koncept, že vám to tam nosí jako pořád a můžete sníst, kolik chcete, takže to máme rádi. Ale celkově jakoby i v jiných městech, když je něco hezkýho a vypadá to dobře, nebo je něco vyhlášenýho, tak si tam jako rádi zajdeme a zkusíme to, no. A že bychom tam byli každý týden, to asi určitě ne, ale zajdeme tam, no. Takže výlety plánuješ místo turistických atrakcí tam, kde je dobrá restaurace, dobré jídlo. To úplně ne, jako že bych vymetal jako jenom restaurace, to určitě ne. Ale když je tam možnost se dobře najíst, tak za to ty peníze prostě dáme. Nás to jako nemrzí a máme z toho jako zážitek. Já jsem viděl, že jsem lustroval samozřejmě tu Instagram, tak občas tam jsou nějaký fotky takhle z toho. Když jsme jenom u toho Instagramu, těch sociálních sítí, ty tam třeba konkrétně moc nejseš aktivní, některý kluci nebo obecně dneska prostě jsou lidi, kteří co mají přirostlý k ruce ten telefon. Hmm. Jak se ty díváš tady na ten fenomén, že prostě všechno se sdílí za každých jako, okolností? Je to každýho věc, že jo, já na to mám názor svůj a moc jako věcí nezdílím, jako že bych něco musel vyfotit a hned to dát na sociální sítě, takové já prostě jako úplně nejsem, mám rád si to vychutnat jako teď. Každému to vyhovuje jinak, že jo, je to jejich život nebo jejich věc a tak, ale já to mám rád jako soukromí, nemusím to sdílet někam jako na internet, no. No a samozřejmě se s tomu pojí občas i nějaký nepříjemné věci, nedávno byly několikrát už prostě nějaký soukromý konverzace, co unikly, co se v životě nemělo dostat nikam a pak z toho byly nějaký vyhazovy a tak. Už to pak je asi někdy trošku moc, ne, že takovýhle soukromý věci, že si napíšeš kámošovi něco o nějakým trenérovi a pak se ti to vrátí za nějakou dobu a stojí tě to nějakou smlouvu. A to no, už je trošku asi za hranou. To je dnešní doba, no. Tak musí si člověk dávat pozor, kam co píše a kam co sdílí. Prostě to je ta nevýhoda, no. Já prostě mám za to, že já nejsem po toho názoru všechno prostě sdílet a všechno fotit a tak. Může se to pak právě takhle vymstít, což... A samozřejmě ten obsah, že jo, co je v té zprávě třeba, tak si ten dotyčný musí, že jo, jako rozmyslet, jestli je dobrý to někam pouštět, no. Lepší asi nechat si to pro sebe. No a někdy se ti něco podobného nestalo? Nemyslím třeba v hokeji a obecně, že bys něco někam napsal takhle soukromně a pak se ti to někde vrátilo. Mně se to vrátilo takhle, to si pamatuju. To bylo na základce, jsem pustil něco na Facebook a sledoval mě nějaký kolega, jako učitel. Mm-hmm. A ten to donesl tomu učitelovi, o kterým jsem napsal něco ošklivýho, nebudu tady říkat vůbec co. Nice. Ale to se mi jako vymstilo hodně a od té doby právě bych řekl, že možná nějaký storíčka a různý jako statusy na Facebooku, tak jako nepíšu, no. Už seš opatrný. Ani nemám potřebu, jako. Už seš opatrný. Přesně tak. Šimone, máme za sebou skoro hodinku, uteklo to zase jak nic. Jo. Mám tady ještě pár dotazů od fanoušků, že jsme dávali. Moc jich není, což mě mrzí, ale potřebuji asi víc followerů, aby bylo víc dotazů. Adam Korba se ptá, jak se ti hraje teďka ty přípravňáky po tak dlouhé pauze po té koronavirové. Jaký to bylo zase naskočit do zápasu? Já musím říct, že to nebyl, nepociťuji nějaký jako rozdíl, že by byla nějaká dlouhá pauza, spíš naopak je každý jako motivovaný, že jo, a má jako chuť do té hry a hrát těch zápasů co nejvíc. Takže si myslím, že každý je spíš jako s větší motivací, než že by mu to nějak jako bralo z výkonu. Roman Trnka se ptá, proti jakému týmu Šance Lize se ti hraje dobře a proti jakému špatně? Tak já nemám rád prostě, jo, úplně se přiznám, takže... No, nový týmově se vám proti nedaří. No, nedaří se nám úplně, no, proti prostě. A nejhorší to je teda u nich, tam je to takový vždycky ta atmosféra, tam se přiznám, to mám asi nejmíň rád ze všech týmů a hraje se mi dobře třeba proti Přerovu doma, jako tady doma, tak je to úplně samozřejmě jiný než někde u nich, ale asi bych vyzdvihnul ten Přerov, na ten se nám celkem i daří, jenže samozřejmě teďka už se ten tým změnil, takže uvidíme, jak to bude. Miroslav Mastný se ptá, asi sleduje jeden konkurenční podcast, tam mají takovouhle anketu, jakou by se stavil top 5 lineu
z těch hráčů, s kterýma jsi hrál někdy? To pět lineů, no. Tak. Můžeš tam dát sebe samozřejmě. Tak to je jasný, to tam dám. Ne, ale centra mám jasný, jo, to je Roman Červenka, tak v tom jsem hrál, s ním jsem hrál v Chomutově. Levý křídlo asi nebo pravý mám taky jasný, Michal Vondrka taky v Chomutově. Potom bych tam dal Lukáše Nedvídka asi, protože s ním se mi z mýho jako osobního hlediska taky daří. A jako druhého obránce bych tam dal asi Juro Valacha z Chomutova, takový vysoký, silový, dobrý hráč. No druhý jsem já, že jo. A do brány? Do brány bych tam dal Pavla Jekela. A co na střídačku? Na střídačku? No. Jako z trenéru, jo, koho bych tam dal. Tak musím říct, že jako trenér obránců, tak byl neskutečný Petr Martínek z Chomutova. Takže toho bych dal jako asistent a trenér obránců. A jako hlavního bych dal, těžko říct, tak vymýšlel hnedka, abych někoho neurazil nebo nezapomněl, sakra. Já bych tam dal Skořepu. Ten, on byl sice krátce, ale on byl hrozně takový jako psycholog a strašně dobrý trenér jakoby po té lidské stránce. A my jsme měli vlastně v juniorce, a když jsme udělali ten vlastně třetí titul, tak tento s náma celý prošel a měl jako velkou zásluhu k tomu. Ale teď mě tak napadlo, že vlastně pan Novák je další věc, takže tyhle ty dva, dal bych tam tyhle dva, no. Jo, to by bylo aspoň takový symbolický. Jo. Vojta Svorada se ptá, že si všiml, že často jezdíš nájezdy jako obránce a že jsou poměrně dobře provedené a úspěšné. A že si stroufl i na trestný střílení v derby s Jihlavou a dal to. Tak se ptá, jestli je speciálně trénuješ a jestli se cítíš jako specialista na nájezdy. Ty nájezdy nějak jako úplně zvlášť netrénuju, ale nájezdy jsem jezdil vlastně i v Kadani, takže já to mám rád jako a baví mě to. A celkem můžu říct, že asi někdy góla dám. No. Prosím tě, poslední dotaz tady máš od kolegů, jo? Ježiš. Od Silvestra Kuska, od Nika Hlavy. Jaký používáš šampon, se tě ptají? Jsi hajzle. Alpecin, co jiného mám říct, jo? To mě zajímá ta historka k tomu. Děláš si s tebe srandu kvůli tomu? Tak jako o mě je všeobecně známo, že těch vlasů úplně moc nemám, ale už vlastně od 18, takže nějaký jako takovýhle narážky, jako už mě nějak úplně nerozhodějí, no už to trvá dlouho. No ale máš to na talíři furt asi v kabině. Teď už ne, teď už tolik ne, ale když jsem byl mladší, tak to bylo samozřejmě víc vidět, protože teď už mě spousta kluků dohání, že třeba Silvestr, ten toho taky moc nemá na té hlavě, takže... A tomu taky moc není, ne? Taky moc není, no, já nevím, no, co ho k tomu vede, si mi dělá takovouhle srandu, když na tom je úplně stejně, ale nevím, no, třeba nám řekne, co používám on. No však, až si ho pozvu, tak mu tam musíš taky něco poslat. Jo, dobře, to pošlu. Každopádně, Šimone, díky, že jsi udělal čas, díky, že jsi byl naším hostem dalším, jenom teď mě vlastně napadá, ty seš tam nějakých 15 rozhovorů nebo kolik za sebou a ty seš první back, kterýho jsme si pozvali. To je čest. Takže. Doufám, že to je velká čest i pro tebe, protože pro mě to byla čest. Třeba zase někdy v našem podcastu. Jasný, díky moc za pozvání a mějte se. Všem posluchačům samozřejmě děkujem za pozornost a nezapomeňte, že první liga je taky liga. Sami jste slyšeli, že Šimon má velkou motivaci se znovu probojovat do extraligy a navíc se s ním moc příjemně povídalo. Taky mi jeho hlas přišel dost ikonický, myslím si, že by se Šimon nestratil třeba v dabingu. No a mě nezbývá, než mu popřát hodně štěstí a hlavně zdraví do jeho budoucí kariéry. Být totiž jedním z nejlepších backů ligy i s tím, že necítí tři prsty na ruce, to je zárukou opravdu obrovské kvality. No a s těmito slovy už se s vámi pro dnešek můžu rozloučit. Děkuju všem posluchačům a fanouškům, kterých už je na Instagramu skoro 600 a stále ten počet narůstá, za což jsem vám opravdu vděčný. Zachovejte nám přízeň i nadále, sledujte i zpravodajský server Hokej.cz, kde se dozvíte všechny novinky nejenom ze Šance ligy a samozřejmě také přímé přenosy z první ligy na Hokejka TV, protože na stadiony vás příští týden nikdo nepustí. No a nezapomeňte, že první liga je taky liga.